vás srdečně zdravím, tady je Radžen Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Milý bíku,
když jsi byl malý? Tak. Jsi byl chudý. Nic si neměl. Zažíval si odvrácenou tvář lásky. Věřil si, že jsi čestný. A věděl si, že umíš jít s druhým bok po boku. Cítil ses jako na dovolené, jako na cestě, jako v místech, které máš rád. A dnes, když víš, že inspirace je hybnou silou tvého života, tak pečuješ, ochraňuješ, prožíváš. A oslavuješ romantickou lásku. Pojď. Ty, který potřebuješ být obdivovaný, ukážu ti. Někoho, koho můžeš obdivovat. Nenechám tě žít v ústraní nebo každodenní život. Vytáhnu tě z tvé vlastní ješitnosti a z područí velkých sil. Cítíš to? Tu pravou velikost sebe sama a pravou velikost druhých vnímáš teď víc to, co už víš, čemu ses naučil. Jak by ses cítil, kdyby teď tu někdo vystavil zeď, stanovil pravidla? A kdyby ses tak cítit mohl, změnil bys svůj postoj? A změnil bys svůj vztah ke kráse ve svém životě? Odevzdal bys zbroj a všechno to, co tě dělá hezčím? Měl bys k tomu dost lásky k sobě samému? Dokázal bys mi pomoci v bratrství a v sesterství a v lásce k druhým? Věřím, že jsi dost silný a dost odvážný a toužíš po někom, kdo ti oplatí tvé bratrství a sesterství. Nečekej
až ti život vezme tvoji krásu, tvoje tělo, tvoji blaženost. Vždy máš šanci zastavit se a ohlédnout se tam, odkud jsi vyšel. Jsem bez lásky, chudé, smutné. Ale ochotné milovat. Jsem pokorné. A jsem v očekávání, ve velkém očekávání, že najdeš čistou lásku k sobě i k druhým, že najdeš pravou duši, která vyváží tvůj život. Vážím si toho, co právě teď děláš. Pro ty, kteří se už vše naučili a vše vědí a vše znají a že jsi pod vlivem osudu. A přestože jsi pod vlivem osudu, jsi bohatý. Klaním se tvé ochotě jít dál, cestovat za láskou, kterou hledáš. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svormivá, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušan, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Berlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žulková, Kata a Anna, Mení patroni.